diváci. Je mi ctí vás přivítat do prvního dílu videoměsíčníku Slezské diakonie Mozaika. Moje jméno je Martin Curilo a nadcházejících několik minut budu vaším průvodcem. Prostřednictvím této relace vám budeme vždy předávat nejpodstatnější informace o událostech, které se odehrály ve Slezské diakonii. Zaměříme se na jedno hlavní téma do hloubky a na závěr si ukážeme pozvánky na události nadcházejícího měsíce. A co nás tedy v dnešním díle čeká? Ukážeme si, co se odehrálo ve Slezské diakonii za poslední měsíc. Hlouběji se dnes podíváme na služby rané péče a denní stacionáře pro naše nejmenší. Na závěr vás pozveme na události nového roku. Kvalitní život v nemoci, tak zní název projektu, který byl dokončen v Ostravě Nové Vsi ve Slezské diakonii a díky němuž dochází k revitalizaci stávajících ambulantních a pobytových sociálních služeb střediska Siloé Ostrava a zvýšení kvality péče o seniory s poruchami paměti, kteří mají nyní možnost žít v důstojném prostředí s podporou profesionálů, kteří umí zajistit kvalitní sociální služby pro tento okruh uživatelů. Díky tomuto projektu a lidem, kteří zajišťují odbornou a lidsky důstojnou péči, mohou seniori prožít tuto etapu svého života v prostředí, které respektuje jejich potřeby a přání. Projekt Dobrovolnického centra Slezské diakonie Kavárna u Lidušky vytváří prostor a příležitost strávit společně se seniory pěkný čas, popovídat si u šálku dobré kávy, čokolády či čaje nebo se zasmát při novém seznámení. Slezská diakonie tento projekt rozjíždí hned na dvou místech, v domově pro seniory v Komorní Lhotce a také v nemocnici Třinec pro pacienty sociálních lůžek. Tento projekt podpořili již také hráči florbalového týmu FBC Osiko Třinec, kteří si proměnili své florbalové hole a dresy za hrnečky, talířky, skleničky a vše, co budou potřebovat v roli dobrovolníků, tak aby mohli obsluhovat klienty sociálních lůžek v nemocnici v Třinci. Do sociálních služeb míří mladí lidé, otevřené dveře nejen ke studiu, ale také k zaměstnání. Střední škola profesora Zdeňka Matějčka v Ostravě Porubě a Slezská diakonie spojili své síly při prezentaci možného studijního zaměření dnešních absolventů základních škol, ale také jako příklad dobré praxe propojují oblast studia s oblastí následného uplatnění v praxi. Rozvíjíme s touto střední školou inovativní spolupráci při prohlubování vhledu studentů do sociálních služeb na bázi osobní inspirace. Byli to pracovníci technického oddělení nemocnice nadace Nájmy Vilke v Guben, kteří odvedli v skutku mravenčí práci. Podařil se jim neuvěřitelný kousek, složit velmi obtížné pucle z dárků, které byly vymezeny prostorem kompaktního Fordu Transit. Dárky, podobně jako v minulých letech, přivezli pastor Michael Foyt, nemocniční pastorační pracovník a pastor sboru v Guben v jedné osobě, spolu s pastorem a ředitelem nadace Nájmy Vilke. Během necelé jedné hodiny bylo 8.12.2016 na parkovišti Diakonického a vzdělávacího centra Slezské diakonie předáno zástupcům celkem 18 center Slezské diakonie 410 vánočních dárků pro uživatele. Dárky vysněné samotnými obdarovanými jim budou rozdány ještě před Štědrým dnem. Celá akce, která vyžaduje mnoho dárců, dobrovolníků a ochotných lidí, se zrodila jako úplně malá v roce 2001. Časem narostla do větších rozměrů díky nadaci v Guben a jejich vytrvalé snaze nacházet lidi, kteří se do akce zapojují a zabalené dárky jim s důvěrou, jako prostředníkům, svěřují. Od roku 2000 poskytuje Slezská diakonie také ranou péči rodinám, kterým se narodilo dítě se zdravotním handicapem. V minulém roce poskytla služby 206 rodinám, a to na území Moravskoslezského a Jihomoravského kraje. Naší první zastávkou je středisko Lidie v Českém Těšíně a nyní půjdeme na rozhovor s paní fyzioterapeutkou. Naším prvním hostem bude paní Irena Molin, která pracuje v Lidii jako fyzioterapeutka a řekne nám něco o své práci. Děkujeme, že jste přijala naše pozvání. Já pracuji jako fyzioterapeutka tady už asi čtvrtým rokem a pracuji hlavně Feldenkraisovou metodou, i když těch metod používám více, ale hlavně Feldenkrais.
Je to metoda určená pro všechny děti od počínaje ranou péčí přes mateřskou školu speciální, přes základní školu speciální, přes střední školy. A taky mám děti z normálních škol, z běžných, třeba z gymnázií v Českém Těšíně. A pracuje se mi docela dobře s tou metodou, protože vidím výsledky na dětech. O intenzivní terapii, a ne o ní, se budeme bavit s terapeutkou Barborou Kováčikovou. Děkuji, že jste přijala pozvání k rozhovoru. Moje první otázka by byla, s jakými rodinami tady Lidy pracujete? Takže v našem stacionáři ve středisku Lidy pracujeme s dětmi z rané péče a v intenzivní terapii pracujeme především s rodinami s dětmi s autismem. A když už jste se dotkla té intenzivní terapie, mohla byste nám říct, jak ta terapie pomáhá rodinám a dětem? Takže intenzivní terapii poskytujeme v rámci terapeutické metody Open Therapy of Autism. Její zakladatelkou je Romana Štrausová. A snažíme se vlastně, jakoby i v názvu té terapeutické metody Open Therapy of Autism, jakoby otevřít ty děti světu, aby lépe porozuměli světu. Mohla byste nám říct, jaký je cíl, váš cíl při práci s těmi dětmi nebo s těmi rodinami? Já pracuji vlastně jako poradce rané péče a mnoho těch rodin se v poslední dobou objevují rodiny dětí s autismem, kde se objevují obtíže, jakoby je tam nežádoucí chování, kdy se u dětí objevuje autoagresivní chování, děti mají obrovské úzkosti, nedokážou si hrát se svými vrstevníky, nedokážou vlastně navázat i tu interakci správnou se svým rodičem, proto je pro rodiče velmi náročné, jakoby pracovat se všemi tady těmito obtížemi. Naším cílem je vést dítě s autismem k tomu, aby lépe porozumělo světu a sobě samému a pomoct celé rodině v tom, aby dokázali vlastně být společně s tím dítětem, aby dokázal vlastně pracovat a být se svým sourozencem to dítě a být vrstevníky a podpořit je v tom, že to zvládnou, že to bude pro ně snažší. Děkuji. Nemohl jsem si nevšimnout, že ten prostor, ve kterém teďka nyní jsme, je takový strohý. Mohla byste nám říct, proč a kde se to vůbec teďka nacházíme? Takže teď se nacházíme v naší terapeutické místnosti, která je strohá tak proto, je v ní vlastně co nejméně stimulů a podnětů, aby se to dítě dokázalo soustředit na tu práci tady samotnou a na toho terapeuta a neodvádělo pozornost různé obrázky a předměty, které tady jsou. Tak já děkuji moc za rozhovor, děkuji za vaši práci, kterou tady odvádíte a my se posuneme dále. S kamerou jsme přijeli do střediska Salome Bohumín a paní vedoucí je již připravena s námi provést rozhovor, tak proto ji nenechme čekat. Na rozhovor zde v středisku Salome Bohumín jsme si pozvali přímo paní vedoucí Petru Litvanovou. Děkujeme, že jste přijala naše pozvání do rozhovoru. Pro koho jste určení jako služba, komu můžete pomoci? Naší cílovou skupinou jsou děti a mládež od 2 do 26 let, tudíž do ukončení školní docházky. A jsme určeni pro děti a mládež s kombinovaným postižením, s tělesným a mentálním, včetně poruch autistického spektra. A mohla byste nám nějak ve stručnosti shrnout, jak můžete takovým dětem pomoci? Můžeme nabídnout to, co běžný školský systém nenabízí, což jsou rehabilitace, fakultativní činnosti, práce s fyzioterapeutem, se speciálním pedagogem. Máme tady k dispozici i neuroložku, poradenství sociálního pracovníka. A od roku 2016 také poskytujeme OTA terapie pro děti s autismem. Mohla byste se teďka zaměřit přímo na ty terapie, jaké tady děti můžou postupovat nebo jakých se můžou účastnit? Můžou se účastnit právě, jak jsem řekla, práce s fyzioterapeutem, perličkové koupele, máme tady kanisterapii, hypoterapii. Pokud teda to závisí, pokud nám vyjde projekt a vyjdou i peníze na tyto činnosti, protože jsou velmi taky finančně náročné a z běžného rozpočtu je nelze hradit. Dále můžeme nabídnout parafínové zábaly, vodoléčbu nebo spíš perličkovou koupel a dále ještě nabízíme inhalaci. Máme tady specializovanou místnost, snuzelen nebo říkáme i relaxační místnost, kde
je vodní lůžko, vodní postel, antidekubitní vak a dále tam jsou rybičky, které slouží ke stimulaci zraku a i k uklidnění, ty rybičky, které jsou živé samozřejmě. Je tam vodní válec a světýlka, takové hvězdné nebe, které taky slouží k stimulaci zraku a smyslových věmů. Jestli můžu na závěr takovou spíše osobnější otázku, co pro vás znamená vlastně práce tady ve Slezské diakonii v tomhle středisku? Pro mě to je práce, kdy ta práce není jenom se stroji, ale pracuje se s lidmi, není to rutinní práce, je to strašně krásná práce, protože vidím, jak děti se usmívají nebo i pláčou, můžeme jim pomoci, můžeme se s nimi hrát, nějak je rozvíjet. Salome a Lidii máme za sebou a naše poslední zastávka bude středisko Dorea v Brně. Jmenuji se Markéta Hroutová, zde pro úsek Brno pracuji už 10 let a v současné době na pozici vedoucí úseku. Protože se domníváme, že raná péče, která by měla zasáhnout rodinu, která se v nepříznivé sociální situaci ocitne poměrně záhy a velice často nečekaně po narození dítěte, tak se domníváme, že by měla být jak široká veřejnost, tak i odborníci velice dobře informovaní, aby ta pomoc byla rychlá a zacílená. Postupujeme jak klasickými způsoby, to znamená formou informačních letáků, zároveň se snažíme odborníky oslovit i formou seminářů a workshopů, ale rádi bychom oslovili i širokou veřejnost, a to v loňském roce jsme udělali takovou kampaň, kde jsme oslovili média a byli jsme s kolegyní jak v televizi, tak i v rádiu. Snažíme se psát články, tak aby se o rané péči vědělo jako o instituci, ale samozřejmě zároveň i o středisku o poradně rané péče Dorea v rámci Jihomoravského kraje, protože zasahujeme do 21 s rozšířenou působností. Tak se snažíme oslovit i takovými méně formálními způsoby, třeba pomocí panenek a pižduchů, tak aby když uvidí široká veřejnost tyto maskoty nebo symboly naše, tak aby se jim spojili právě s činností úseku, a to nejen rané péče, ale i osobní asistence a odlehčovacích služeb, které spolu působí. Na závěr bych vám chtěl popřát klidné prožití vánočních svátků. Nezapomeňte sdílet toto video a odebírat náš YouTube kanál, dejte like na naši facebookovou stránku, také nesmím zapomenout poděkovat Slezské univerzitě, konkrétně oddělení audiovizuální tvorby za spolupráci, a na vás se těším již poslední čtvrtek v měsíci v lednu.